máš tak příjemný hlas, mě to úplně rajcuje. Ty jdeš hubu, vole, ty jsi dosud bratranec nebo co? Juro, to tebe nerajcuje, prosím tě. Ten oheň. Ty hlavně se nenechávej rajcovat. Debile. Hlavně to Ty kokote, ty to spálil, vole. Jo? No, To nevadí, jo. to úplně cítím, ty blbečky. Jde na krásu, vole, sexy. Čo, na rakovinu, vole. Rakovinu máš v trenkách. Jednou pořád musíš dělat, dokud. Tači! Tašrot! Hej, já jsem se do zamiloval. Hej, já jsem normálně prohrál. Nádraží. Robečky. No. Nešaj na ní. Prohrál, takže ty jo. Coping a Essence. Outside! 60 už ani není. Já jsem taková upřímná holka, ty darebáko. Dobře ty. To je hombre, no pojďme! Pověď, Irina! Nejkrásnější holka, kterou jsem v životě viděl. Blablabla. Kilo tam je, vole. A kdyby se měl pobliť z toho modrého hajzlu. Mordo.